stává se ti někdy po ránu, že stojíš před zrcadlem a najednou vůbec nevíš, co si vzít na sebe? Ano, stává se mi to běžně, skoro každý den. Aha. A ulehčí mi to ty základní kousky šatníků, jako je bílá košile nebo černé oxfordky. Když si chci vzít nějaký extravagantní kousek, nějaký model, tak to potom zkombinuju s těmito bílo-černými kousky oblečení a je to potom jednodušší. Já to mám podobně, tyhle basic kousky jsou opravdu základ, který člověku hodně usnadní. A proto jsme pro vás připravili tenhle díl, takže se pojďme společně podívat, které kousky šatníku by měly tvořit základ právě toho vašeho. Pokud se zaměříme na dámské kousky a začneme třeba botama, tak bych určitě jmenovala klasické černé lodičky, nejlépe elegantní a co nejjednodušší, abyste je ocenila dlouhá léta. Pokud pořídíte kožené, tak se vám ta investice určitě vrátí. K černým lodičkám pak obléknete třeba klasické malé černé šaty, takzvané Little Black Dress, které využijete opravdu v mnoha příležitostem a doporučuji volit nějaké s zajímavým detailem, které ty šaty oživí a nebudou vás tak nudit. Dalším z těch klíčových kousků je určitě bílá košile. Doporučuji volit ne úplně pronutou, ale spíš volnější pánského střihu. Co je ale základ, tak určitě kvalitní materiál. Nedoporučuji žádné polyestery a podobně, investujte do kvalitní bavlny. Blazer černý. Je to rozhodně další základ šatníků, který musíte mít. Můžete jim doplnit džíny nebo třeba pouzdrovou sukni, anebo ideální kombinace v kostýmku, ale nezradí vás nikdy a je to kousek, který můžete obléci opravdu kamkoliv. Dalším kouskem, který byste určitě v šatníku měla mít, je pouzdrová sukně, kterou potom doplníte jak nízkými botami, tak vysokými lodičkami a můžete ji volit v elegantní variantě nebo potom v nějaké sportovnější. Pokud se vrátím k botům, tak chybu neuděláte s klasickými teniskami. Takové Adidas Stan Smith je klasika, která se nosí už desetiletí a využijete jak v ležérní módě, tak s nimi můžete oživit třeba úplně elegantní outfit ze sukní. Je to teď i velmi trendy. Basic bílé tričko, nebo nemusí být bílé, můžete si ho pořídit i v šedé nebo černé barvě, ale stejně jako u košile je důležitá ta kvalita zpracování a hlavně materiál, nějaký, který vám vydrží a ve kterém se nebudete potit. Modré džíny. Někdo může říct, že modré džíny jsou nuzná klasika. Já si myslím, že každá holka by měla mít kvalitní džíny v šatníku. Dbejte ale opravdu na to, aby vám dobře seděly a abyste se v nich cítila dobře. Nezáleží na trendech, měly by vám hlavně dobře sedět. Trenčko. Doporučuji volit klasický, takže takové velbloudí barvě. A myslím si, že v českých zeměpisných šířkách jej oceníte po většinu roku. V průběhu zimy třeba nahradíte hrubým vlněným kabátem, ale jinak jej můžete nosit od jara do podzimu. Černý kožený křivák je rockerský prvek vypůjčený z pánského šatníku, který ale funguje dobře hlavně tehdy, když s tím chcete rozbít třeba jinak nudnější anebo naopak příliš elegantní outfit. Když se vrátím k botům a k prvkům, které si vypůjčujeme z pánského šatníku, tak bych ráda určitě zmínila polobotky v pánském stylu. Pokud jdete na akci, která vyžaduje opravdu elegantní oblečení a nechcete se trápit na vysokých lodičkách a naopak víte, že nepůjdete v teniskách, tak doporučuji právě takové polobotky, které to vždycky zachrání a budete se cítit dobře. Tak máme tady sako, volí blazer, vhodný k mnoha událostem, divadlo nebo i večeře. K tomu činnost, kalhoty nebo oblekové, bílá košile, která je určitě nutnost a nejlépe i na míru, aby pasovala. K tomuto outfitu jsou nejlepší černé oxfordky. Tyhle jsou zrovna z Brugy. Můžou se vzít potom i k nějakému zase sportovnějšímu outfitu. Potom šedou mikinu, která je super například pod křivák nebo džísku. Jednoduchá, bez žádných log, bez žádných nápisů, stačí. Další klasický kousek jsou džíny, myslím, že je má každý v šatníku. Můžete je vzít ke košili, k triku. Černé perka, líbí se mi, že nejsou na zavazování, odliší to trochu ten šatník a lze je kombinovat v mnoha styly, jak třeba džínovina nebo i košile. Bílé triko, taky naprostý must-have, který můžeme kombinovat s riflemi, potom na to třeba křivák nebo džísku. Trenčko, stylový kousek, který pozvedne celý outfit a můžete ho nosit od jara do zimy.
jednoduché bílé tenisky, které se hodí k čemukoliv, barevném outfitu, tak i minimalistickému. Co mám k tomu říct?